máte slovo. Tak dámy a pánové, pěknou půlnoc. Já si dovolím opět se na to podívat z několika úhlů pohledu. Pokusím se být systematický a položím opět panu ministrovi, který jsem myslel, že bude sedět tady jako předkladatel, on sedí daleko. Tak já jsem vždycky zvyklý, že tady sedí zpravodaj a předkladatel, tak já se ho budu ptát takhle na dálku. Předpokládám, že mi nějakým způsobem odpoví. Podívejte se, co nejenom ten pandemický zákon, ale vlastně ta atmosféra kolem pandemie, co všechno se děje, jak to rozděluje tu společnost. My vidíme venku šibenice, tady jsme se vůči tomu vymezili všichni. Ale já bych chtěl jenom připomenout, že ty šibenice jsou tam poslední 2 roky, 3 roky. A mě trochu mrzí, že předtím bylo takové cudné mlčení. Dokonce jsem zaznamenal od někoho věty typu, kdo se je vítr, sklízí bouři. To tak je. A vy uznejte sami, že když teďka se objevily ty šibenice a byly namířený směrem jako na vládu, tak všichni jsme tady jednoznačně řekli, že to odsuzujeme. Stejně jako zveřejňování adres. Ale zase připomenu, ty demonstrace byly před bydlištěm, co si vzpomínám, Andreje Babiše, Adama Vojtěcha, Jana Hamáčka předtím. To není nic nového, bohužel to tak je. Stejně tak tady připomenu, já jsem si tady napsal poznámky, jestli si vzpomenete, když tady byly ty demonstrace při nějakém bodu proti vládě předchozí, proti Babišovi, byl tady vybídnut z opozice, aby šel mezi demonstranty, pak tam vyletěla flaška, on se vrátil zpátky a tady vystoupil nejmenovaný poslanec s tím, že to je srabáctví se zase vrátit do sněmovny. Takže vylítne flaška z davu a je srabáctví se vrátit. Já tady připomenu, protože to v tom kontextu prostě je, že v kampani možná od stejných lidí na nás házeli vajíčka, napadli naší manažerku, ničili nám knížky, vypustili skákací hrad, což vyvolalo hroznou legraci, přičemž tam byly děti a mohlo to být nebezpečné. Tak já jenom říkám, že ta atmosféra tady taková je. Já neříkám, že toto, ale kolega tady říká, že jste to hájili. Na sociálních sítích, ale to tak jednoznačné nebylo. Já se omlouvám. To je ta atmosféra. A právě proto si myslím, že i to projednávání má být dvojnásob citlivé, protože to prostě vyvolává tyhle ty vášně. A ono to vyvolávalo i předtím. Nejenom teď, to není novinka. Teď si toho možná víc všímáte, kolegové. A předtím jste si třeba toho tolik nevšímali, protože to nesměřovalo proti vám. A já bych byl rád, abyste v tom byli objektivní a měli jsme tu sílu ty věci, které jdou za tou čáru, odsoudit vždycky. Ať už jsme v roli koalice nebo v roli opozice. Teď jeden takový optimistické okénko. Já jsem si dneska psal se známou z Kanady. Musím říct, že proti tomu, co se děje tam, tak my jsme tady ostrov svobody. To je potřeba tady na ten mikrofon jasně říct, že to, co se děje v Kanadě, to, co se děje u nás, se absolutně nedá srovnávat. Kde se přemýšlí o zablokování platebních karet těm, kteří demonstrují, kde jsou ze státních služeb vyhozeni lidi, kteří se nenechají očkovat. A potom nedostanou příspěvek na zaměstnanost nebo nějakou sociální dávku. To je neuvěřitelné. Ostatní zaměstnanci se tam sbírají na takového člověka.
který se odmítl očkovat, byl vyhozen a nemá právo na dávky. Tak to jsem chtěl říct, takový optimistický okýnko, aby jsme tady zase nebyli takový masochisti. A vy víte, že já to vždycky se snažím dát do nějakého kontextu. Čtvrtá poznámka, procedura. On to všechno navazuje na sebe. Právě proto, o čem jsem tady mluvil, že to je velmi citlivé. Že to rozděluje tu společnost. Že to zvyšuje agresi. Tak podle mě ta procedura musí být neprůstřelná. Bez jakýchkoliv pochybností. Bez jakýchkoliv pochybností. A to se tady bohužel, podle mého názoru, nestalo. Protože na začátku té schůze se skutečně, podle mě, a nejsem právník, mělo nechat extra hlasovat podle paragrafu 99 odstavce 4 o tom, že stav legislativní nouze i nadále trvá, jak se tam doslova píše. A vy víte, že my jsme na každé té schůzi v tom předchozím období o tom hlasovali. Že to i nadále trvá. A pak by nebyly ty zmatky, jestli se může po 7. hodině hlasovat, nebo se nemůže hlasovat. Stále tam není jasné, já jsem o tom mluvil v tom předchozím bodě, jestli je možné podat procedurální návrh písemně podle jednacího řádu, jsem to tam nenašel, myslím si, že to možné není, ale to jsou přesně, a budou o to právní různé výklady, ale to jsou přesně ty věci, které by sem podle mě tady u tohoto obzvlášť neměly být, právě proto, že to je tak senzitivní, z tohoto důvodu, protože jsme v legislativní nouzi, protože to může omezit svobodu občanů v momentě, kdy se ten proces spustí. Takže ta procedura za mě, a proto my jsme se snažili vyjednávat včera opakovaně, pojďme udělat restart, pojďme to udělat znovu. Pojďme to udělat tak, aby jsme nezabrzdili projednávání rozpočtu, který se dal na pevný čas, jako extra schůze v pátek. Nikdo nemůže ani pípnout, že by se v tomhle tom někdo tady snažil obstruovat, že by ve vztahu k tomu, že by to zdržel a přetáhl to i přes státní rozpočet. Pátá poznámka, když se vrátíme k tomu, jak ten pandemický zákon vznikl, to je totiž důležité pro ten kontext. Ono to opravdu vzniklo, přece vy se na to vzpomínáte, co jste tady byli, ti noví ne, jako kompromis kvůli neprodloužení nouzového stavu, protože tady jsme se dostali do slepé uličky. Vláda chtěla prodloužit nouzový stav, opozice nechtěla, vláda byla menšinová, neměla hlasy, ale hejtmani to chtěli taky. A teď z toho vznikl, a pamatujete si, tady byla jednání, jak to udělat. Senátoři měli zase úplně jiný názor. A pak z toho vznikl ten pandemický zákon, jako svého druhu, řekněme, zjemněný nouzový stav s tím ročním konceptem. S tím ale, když se podíváte, tak v zásadě neexistuje rozdíl mezi tím krizovým a mimořádným opatřením. To znamená, že se počítalo s tím, že to skončí, a v momentě, kdy je všeobecná shoda na tom, že se ta situace zlepšuje a uvolňuje, tak nedává potom logiku ani smysl využít ten samý mechanismus, který tady byl použit před rokem, kdy to že se s očkováním začínalo, to si vzpomínáte, začínalo se, a kdy byly plné nemocnice. A já jsem tady vám ty čísla říkal. Předtím tam bylo 7100 pacientů, nyní 2000, když jsme to projednávali poprvé, teď 3700. Předtím 1500 na JIPce, teď 181, teď je to přes 200. Počet pozitivních byl loni 14,5 tisíce. Když jsme to tady projednávali, tak jsem si napsal 57 233 a teďka ze včerejška, jak se to táhne, 23 tisíc. Mám pocit, že dneska je to jiné číslo, už jsem to tam nestačil zaktualizovat, protože se to tady táhne už přes 30 hodin.
mám pocit, že jsem na Seznamu viděl 33 tisíc. To znamená, i ten počet těch pozitivních, počet pozitivních klesá. Vy si přece vzpomínáte i na to, jak se tady v té době, kdy byly ty nemocnice fakt přeplněné a nikdo nevěděl, jak se to bude vyvíjet. A všichni, a já jsem byl takový skeptik, a to já doufám, že pan ministr si na to vzpomene, že spolu jsme se bavili, spolu jsme dávali interpelace na ministry za hnutí ANO. Co je ta tečka? Co je toto světlo na konci tunelu? To doufám, pan ministr nepopře, že to jsem, tenhle ten zájem jsem měl už tehda. A tenkrát se to nevědělo. Ale my jsme o rok někde jinde v této chvíli. A já si myslím, že prostě není možné mít takhle silný náboj a takhle silný zákon jako v šuplíku do rezervy, jako prevence. Notabene, jestli jsem dobře poslouchal, tak pan ministr, když to hájil v Senátu, tak říkal, že pokud to Senát neschválí, tak vyhlásí na 14 dní stav legislativní nouze. To znamená, když pan docent Svoboda řekl, jaké je řešení, to je jedno z těch řešení, já se pak k tomu dostanu. Takže ten základní dotaz je, proč se to a proč to kolegové válcujete tímhle tím způsobem za každou cenu, kde jednak ta procedura není jednoznačná, za mě to správně nebylo, jednak to tady probíráme přes půlnoc, tak takhle důležitou věc, jednak podle mého názoru ani není naplněna ten stav, není naplněn ten stav legislativní nouze, který popisuje úplně jasně, co se musí dít, a je to úplně v kontradikci s tím, co se děje v té společnosti. Situace se rozvolňuje, už se nekontroluje tečka. V pondělí se naposled testovali studenti a žáci. Já třeba osobně říkám, zaplať pánbu. Ale je to tak. A v této chvíli my použijeme kalibr stav legislativní nouze. To prostě, nezlobte se na mě, vy jste byli zvyklí, že já vždycky říkám dvojí metr, tak já říkám dvojí vazba. Pane kolego, tak to se nedělá, já se omlouvám, takhle. Tak. Prostřednictvím aspoň, pane poslanče, no, prosím, předsedající. Já jsem myslel, že prostřednictvím předsedajícího můžu oslovovat, ale mávat můžu napřímo. Ale oslovoval jste. Já jsem oslovoval, tak já na pana kolegu vaším prostřednictvím budu můžete mávat. Nechť se přihlásí, a tyhle ty gesta si myslím, že sem nepatří. Patří sem ta debata. A jestli kolega Marek Výborný vidí, tak já tady mám nějaké své názory, dotazy. Nemám tady důvodové zprávy, nic tady nečtu. Ale ta dvojí vazba, to je nejčastější dotaz, na co se ty lidé ptají. Jaký to má smysl? Že se všecko uvolňuje a zároveň my použijeme to nejsilnější z hlediska zkrácení všech lhůt tady, je stav legislativní nouze. Rozumíme si, že když jsou plné nemocnice, začíná očkování. My nevíme, co to všechno přinese, jestli to je to světlo na konci tunelu, nebo není. Teď už něco víme. Tak v ten moment stav legislativní nouze dává smysl. V této chvíli, kdy už chybí jenom, kdy se my vzdáme těch roušek a respirátorů v zásadě a budou moct všichni chodit na stadiony a podobně, tak podle mě ten samotný stav je neobhajitelný. A já proto říkám, že ta procesní část musí být úplně perfektní. Právě proto, že to je tak citlivé. Nebyli jsme to my, a vy jste slyšeli reakce našich doktorů, a on ještě vystoupí, pan profesor Špičák, kdo xkrát, mnohem častěji, řekl slovo, že jde o legislativní zmetek. My jsme takové výrazy tady nepoužívali, měli jsme celou řadu dotazů,
Ale to říkali senátoři, koaliční senátoři. A já bych tady chtěl připomenout, Jakub Michálek vždycky chválí Senát, že vždycky opraví některé ty věci, které jsme tady měli, například exekuce 545 a podobně, a najednou Jakub Michálek Senát nechválí. Mě to spíš ale připomnělo, když on tady mluvil, já jsem tady napsal poznámku, že to byl právě Jakub Michálek, který řekl, že ten 18. ministr, to je ten ministr pro legislativu, pan ministr Šalamoun, který sedí tamhle v rohu, nebo jakoby vychází tam na něj místo, takže je právě garantem té větší kvality té legislativy. A já už tady mám po druhé takovou řečnickou otázku, protože on tady teďka není, nevím, jestli jak je omluven, nebo kde je, ale to asi omluven řádně je, to je v pořádku, to já nebudu určitě zpochybňovat, ale že už je to po druhé, poprvé jsem se na to ptal u toho zmrazení těch platů, jak je možné, že vlastně do toho procesu spustí něco, co vlastní senátoři, ne my, já jsem dneska slovo zmetek neřekl, jo? Co vlastní senátoři řeknou xkrát, že jde o legislativní zmetek. Já jsem zopakoval, co řekli vaši senátoři. Když se podíváte na stanovisko, které dal Úřad pro ochranu osobních údajů, tak i ten kritizoval tu novelu s tím, že jednu z těch věcí jste odstranili a jde o tu časovou působnost návrhu pandemického zákona, kde ta zásadní připomínka mimo jiné byla v důvodové zprávě, že absentovalo to vysvětlení prodloužení té platnosti, které bylo původně, jak tady čtu, do 31. srpna 2023, pak bylo neomezeně, pak tady se načetly ty pozměňovací návrhy. I ve verzi předložené vládou do poslanecké sněmovny dochází ke zrušení omezené doby platnosti esenciální části pandemického zákona proti původnímu záměru. I přesto to ten úřad kritizuje. Mám pocit, že tu tiskovou zprávu nebo to stanovisko máte. Já ho tady nechci číst, abych tady nezdržoval. Ale přečtu jenom jednu větu. Nejsou stanovena jasná pravidla pro zpracování údajů, které budou mít vždy charakter zvláštní kategorie osobních údajů, dříve citlivých údajů. Umožňuje se tedy zásah do základních práv na základě veřejnoprávní smlouvy. Přičemž taková delegace nemá stanovena pevná pravidla. Výše uvedené ustanovení zákona za takové meze považovat nelze, protože stanoví jen dosti široce omezený účel předání osobních údajů. Nestanoví však, jaké druhy osobních údajů budou předány, na jak dlouho a záruky zpracování osobních údajů. To je oficiální stanovisko. Stejně tak, jako bych mohl tady dlouze a nebudu, jenom to připomenu, říct, že Nejvyšší správní soud zrušil vládní nařízení už nové vlády z 29.12., kde to jasně nějakým způsobem popisuje ohledně té regulace, která by měla být přijmuta pouze tehdy, a to na základě ochrany veřejného zdraví, a jsme zase u toho, já jsem o tom mluvil poprvé, tak se k tomu nebudu vracet, že v zásadě většina těch věcí se odvolává na ochranu veřejného zdraví, na zákon o ochranu veřejného zdraví, a byl to také argument častý proti nouzovému stavu i pandemickému zákonu před rokem, že ohniskem nákazy, a je potřeba zdůvodnit, proč je ohniskem nákazy celá Česká republika, tudíž každý, kdo se nachází na jejím území, je podezřelým z nákazy. Zase určitě to usnesení Nejvyššího správního soudu znáte, nebudu citovat, protože by to bylo zbytečné a nechci, abyste měli dojem, že to tady zdržu. Já jsem prostě chtěl položit ty otázky na stůl, předpokládám a doufám, že pan ministr odpoví. A na pana docenta to řešení. Tak těch řešení může být několik. Jedno z nich řekl sám pan ministr Senátu, prostě kdyby se to neschválilo, tak na 14 dnů, a já jsem si to napsal 14 dnů, nezaznamenal jsem, že by řekl 30 dnů, tak 14 dnů, to má asi nějaký důvod, že bych byl nucen vyhlásit nouzový stav.
Stále je potřeba připomenout, že to je nějaký právní rámec. Že to neznamená to, že se všecko bude zavírat. A vy víte přece, že to takhle je. Je to pak na vládě, jakým způsobem se toho chopí. Stejně tak podle mě za mě řešení je, že by prostě koalice a opozice v tomhle tom, jako to bylo před rokem, sedla za jednací stůl a jednala. A to se nestalo. To je za mě to řešení. Aby to nebylo na sílu, aby to nebylo s nějakou divnou procedurou, aby to nebylo přes půlnoc, aby to nebylo po 30 hodinách. Ale je potřeba v tomhle tom oslovit a jednat. A vy víte sami, že vy jste to sem dali fakt jako narychlo a že jednu sortu pozměňovacích návrhů jste nahlásili na tom výboru a tu druhou asi o 3 dny později. A já jsem už poprvé řekl, že ty pozměňovací návrhy to zlepšují, to změkčují. Tady předkladatelce, která sedí vedle mě, přede mnou, prosím si, paní předsedající, ale to je přece důkaz toho, že to úplně připravené nebylo, když vy jste ty pozměňovací návrhy tady načítali za chodu v té rychlosti. A zase říkám, a zase se vracím na úplný začátek rozdělené společnosti, je to správný postup, že se sem něco dá a pak samotní vládní poslanci narychlo tam dají pozměňovací návrh u věci, která tu společnost rozděluje, zvyšuje agresi a podobně. Já si to nemyslím, takže za mě u těchto věcí typicky je to řešení je nějaké jednání, ke kterému tady za mě nedošlo. Já děkuju za vaši pozornost a poprosil bych pana ministra, jestli v těch otázkách, které jsem tady položil, když tak bych mu je zopakoval, tak jestli by mohl odpovědět. Od toho ta debata tady si myslím je. Ještě jednou děkuju za vaši pozornost a přeju klidný průběh noci. Děkuji.